Takže čauky, tady Káťa, vítejte v mém starém prostředí. Doufám, že neslyšíte ozvěnu, nevím, co se tady děje v tomhletom bytě, ale prostě it is what it is. Nechám to takhle, i když to vypadá jako prdel, takže dnes bych se s vámi chtěla pobavit o tom, kolik spotřebujeme a nespotřebujeme věcí, kolik toho nakupujeme a nenakupujeme ohledně kosmetiky, takže konečně kosmetické video a úplně na úvod musím říct, že já už jsem že už mě ta kosmetika prostě nebaví. Jo, nebaví mě to. Nevím, čím to je, jestli prostě je to tím, že to, co se teďka vydává, launchuje, tak je to prostě trapný, je to nudný, je to něco, co jsme viděli 1000krát. Samozřejmě, že některé produkty, jako třeba rtěnky, tak jako jasně, že tam udělají ty klasické rtěnky, co máme všichni, růžový, nude, jo, nude, vole, pinky a tyhle ty věci, takže jako je jasný, že nespravují něco, co prostě není rozbitý, ale nebaví nás to, nebo mě to nebaví a prostě z toho důvodu, že už to jako všichni máme doma. Já ty odstíny doma prostě mám, nepotřebuju mít 4 rtěnky od různých značek v tom stejném odstínu, prostě to nepotřebuju a nechci, takže já proto jako nekupuju prostě nic novýho. Je to všechno nudný, je to trapný a prostě doma už jako všechno mám, jo, let's be honest. Pokud se neživíte, že jste třeba make-up artist, pokud to prostě není vaše práce jako influencing a ty produkty prostě dostáváte zadara, good for you, jo. Pokud prostě nemáte práce, takže ukazujete ty produkty a tohleto, tak jako já nechápu, proč byste měli mít, a já taky, mít prostě takovouhle jako sbírku prostě produktů. A proč bychom měli kupovat furt nový a nový produkty, když ty stejný už máme jako doma prostě, nebo jiný značky. Samozřejmě chápu, že každý produkt má jinou texturu, má jiný prostě efekt na těch rtech, třeba když se bavíme o rtěnkách, tak to dokážu pochopit. Jsou prostě rtěnky, které jsou klasický, takhle vlastně jako bullet, potom jsou tekutý rtěnky, které vydrží díl, potom jsou rtěnky, které jsou matný, jsou rtěnky, které jsou lesklý, jsou rtěnky, které dlouho vydrží, ale jsou lesklý, jako třeba tyhle od Maybelline, že jo, takže jako to dokážu pochopit, protože samozřejmě je to jiný efekt na děrtech, je to jiná výdrž, je to jiná textura, je to prostě, vypadá to jinak, logicky, takže jako to dokážu pochopit, že to jako lidi budou kupovat, ale já třeba nechápu, proč bych si měla kupovat tady tu rtěnku, co už mám, jo, a koupit si vlastně stejný odstín, tady ten růžovej, akorát třeba od Maybelline, když prostě je to stejná textura, je to stejná výdrž, je to stejný efekt, to znamená lesklý, dlouho vám to prostě nevydrží a nechápu, proč by jsem to měla dělat. Takže jako za mě tohle prostě jako nedává smysl a já už tohle jako neprovozuju a nebaví mě to prostě. Hodně mě omrzela kosmetika, protože jsem si odinstalovala TikTok a samozřejmě, když něco nevidíte, tak vám to nechybí a taky to ani nechcete, protože ani nevíte, že to existuje. Od té doby jsem fakt odinstalovala tu aplikaci, to jsou asi nějaký 2 měsíce, tak já jsem si od té doby nekoupila nový produkt. Já musím říct, že mi to velice prospívá, hlavně mé peněžence. Jelikož jste klasický uživatel make-upu tak jako já, to znamená, že prostě nepotřebujete nějakou ohromnou sbírku, jo. Já jsem si třeba vždycky přála, že budu mít celý pokoj, kde bude jenom kosmetika. Přála jsem si mít vlastně ten malinký nákupní košíček, který prostě vidíme v těch TikTok videích a prostě borky jdou si nakupovat doma, že mají doma svoji vlastní Sephoru, svoji vlastní drogerku a já byla jakože bitch, I have to have it, jo, jakože musím to mít, protože to prostě chci, ale už jsem se nezamyslela nad tím, že proč já to jako chci a k čemu by mi to bylo. Se nad tím jako zamyslíme, trošku si to tady rozebereme. Tak úplně za prvý, každý produkt má na sobě nějakou trvanlivost. Jo, každý produkt má na sobě prostě nějakou trvanlivost. Tohle je třeba 6 měsíců. Za 6 měsíců byste to už neměli dávat pod oči, neměli byste to dávat nikam, měli byste to vyhodit, nejlépe vypotřebovat, abyste prostě nevyhodili prachy. Teď si představ, že máš takovouhle sbírku, kde máš přes celý pokoj kosmetiku, ty nemáš vůbec šanci ty produkty vypotřebovat. Nemáš ani šanci ty produkty pořádně vyzkoušet, protože třeba furt ti chodí nový produkty, nebo prostě furt chodíš a ty produkty jakože zkoušíš, takže ty máš vlastně make-up, který vlastně vyzkoušíš jednou a pak už se ho nedotkneš a uděláš o tom prostě jenom video, že my new favorite foundation a použiješ ho jednou a nebo se ti vůbec nelíbí, protože ty borky na TikToku prostě kecaj a já nevěřím už nikomu na té scéně, nevěřím nikomu z Ameriky, co se týče kosmetiky, nevěřím nikomu tady z Česka, prostě nevěřím those bitches, jako nevěřím prostě.
Takže oni si tu sbírku kosmetiky udržují vlastně jenom z toho důvodu, aby to mohli ukazovat na TikTok, aby mohli dělat taky TikTokový videa, že prostě si jdou s tím malým basket, shopping basket prostě, jo, a jdou a udělají jakože, tak co si dneska vyberu si tohle, je to zajímavý, pro nás to je zajímavý, ale nikdo z nás by to neměl chtít, protože prostě nemáte šanci to vypotřebovat, pokud jste normální uživatel jako já, pokud prostě nejste právě make-up artista nebo něco. Ale ty make-up artisti nemají takovou sbírku kosmetiky, jako mají tady ty čajky. Prostě tady ty čajky, já nevím, co jim je, ale jako mně to nepřijde, že v pořádku, jo. Já chápu, že to dostávají právě jako PR a nekupujou si to třeba v většině případech a říkám, jo, OK, dobrý, ale stejně ty produkty jim přijdou domů a stejně ty produkty potom vyhoděj, když jim vlastně skončí ta doba z té spotřeby prostě. Už bych já tohle měla chtít, a když jsem si to odinstalovala, tu aplikaci, ten TikTok, tak vlastně mi došlo, že já tohle prostě nechci. Já tuhle sbírku, co mám tady, tak i s tím jako mám prostě problém to jako vypotřebovat, protože tady mám jako takhle ty 4 košíčky, dále tady mám ještě rtěnky a pak tady mám šuplíky. Proč mám vůbec jako v hlavě, že to mám chtít? Proč to mám v hlavě, že to potřebuju? Nebo se pak cítím jako, že jsem vynechaná, že jsem něco vlastně jako, že mi něco chybí, jo? Já jsem měla pocit, že prostě, že jsem jako pozadu v něčem, že prostě nemám doma to, co mají ostatní lidi a říkám jako, a proč bych to neměla mít doma jako, a tyhle ty věci, takže vůbec to nedává smysl. Kolik potřebujeme tvářenek, aby jsme byli šťastní? Kolik potřebujeme rtěnek, aby nám to stačilo, aby jsme byli jakože OK, já už novou nekoupím. Kolik potřebujeme řasenek? Kolik potřebujeme očních stínů, paletek, kolik potřebujeme make-upu, kolik potřebujeme prostě tady těch hoven, kolik toho potřebujeme, aby jsme byli šťastní. Kolik? Co je to množství? Kolik potřebujeme primerů? Kolik prostě potřebujeme korektorů a tady těch věcí? A kdy to skončí? Jako kdy budeme mít my dost a my dost nebudeme mít nikdy, pokud prostě budeme furt koukat na tady ty lidi, kteří furt ukazují nový a nový produkty, který to budou vychvalovat a budeme tomu věřit a budeme to strašně hltat. Kde je ta hranice, kdy si člověk řekne dost, já už toho víc nepotřebuju, já toho víc nechci. Já jsem to kupovala z toho důvodu, aby jsem se necítila vynechaná, aby jsem se necítila, že jsem pozadu, aby jsem prostě měla ten pocit, že mám toho tolik jako tady ty čajky, co vypadaly na tom videu strašně jako dead girl a vole tady ty hovna prostě. Kde je ta hranice, kdy si řekneme dost? Jedno z mých znamení, který mi tak nějak ukázalo, že hele, holka, tohle je konečná, říkám jedno z nich, mám jich tady víc, a to jsou tyhle ty klikací prostě rtěnky, klikací lesky a ty prostě balzámy na rty. Samozřejmě to bylo virální na TikToku, takže já jsem to prostě musela mít taky a najednou mám 4. Já ani nevím, jak se to stalo, ale prostě mám 4. A nepoužívám reálně ani jeden z nich, jakože nešahám prostě po nich, nedávám si je do kabelky a nevím proč, jo, prostě jsem si je koupila, protože jsou trendy. Reálně tu barvu od Catrice, tak já v životě nevyužiju prostě ani na léto, protože já to prostě nenosím a v létě se skoro nemaluju, pokud nikam nejdu. A jako, prostě, proč mám 4? Proč jsem si nekoupila jeden? Proč mám prostě 4 ty vole? A vidíte, jakoby, já jsem třeba šla do drogerky a vůbec jsem třeba nepřemýšlela nad tím, jestli to potřebuju, jestli jako prostě, proč mám tu touhu si to vlastně jít koupit. Prostě jsem to mrdla do košíku a konec. Tady to hovno stálo 300, myslím, od NYXu. Jako je to dobrý, vydrží to na těch 5 minut, ale jako proč to stojí 300 a proč jsem si to nějak koupila prostě. Ten ještě od Šíglemu jsem musela zkoušet, protože samozřejmě vyšel ten Tarte, že jo, který jako mám tady a prostě byla jsem jako, že no, tak samozřejmě jsem potom viděla na TikToku, že dupe pro tohle. Proč si mám kupovat dupe, když mám originál? Proč jsem si koupila dupe, když mám originál, k čemu mi to je? A zase to je přesně to, že ty jako tiktokerky strašně, že přesně, že tohle je dupe a vlastně nepotřebujete ten od Tartu a tady ty věci. Říkám, ale já už ho mám, protože jsem si koupila další 3. Samozřejmě jako je to jiný odstín a OK, jako asi se to dá pochopit, že to jsou jako jiný odstíny. Ale já jsem si koupila 3 dupy na ten originál, který už já dávno doma mám. A největší paradox je, že my máme takovou sbírku vlastně jako paletek, máme prostě takovou sbírku
Jo, když vám je tady jako v rychlosti ukážu. A další prostě Huda a tyhle ty věci a 1000 prostě paletek, samozřejmě Natasha Denona nesmí chybět, že jo. Tohle to byl dárek, nejlepší paletka na světě, to už si kupte. Jo, a prostě Kylie Jenner paletka, zlatá, kterou jsem použila tak 5krát, ale jako je dobrá, je hezká, ale proč jsem měla potřebu to chtít, když mám už v tady těch paletkách prostě zlatý stíny. A já to nechápu, jo, a samozřejmě každá paletka je jiná, každá paletka má tu kvalitu stínu jinou a chceme zkoušet a chceme vlastně vědět, o čem to je, když vlastně koukáme na ty videa od těch youtuberek, od těch tiktokerů a chceme vlastně zažít to, co zažívají oni a je to pochopitelný. Potřebuješ reálně jednu nude paletku. Proč já jich tady mám tak 4? A to jsem ještě třídila ty paletky. Já jsem jich tady měla mnohem víc, třeba hovna od Makeup Revolution a měla jsem jich třeba 6. A furt jsem kupovala nový paletky, tohle jsou už je rozstříděný a reálně to, co paletky, které mám ráda a jako nehodlám se jich zbavit. Point je to, že máme takovýhle paletky, máme takovýhle sbírky vlastně paletek, ale stejně ten look vypadá takhle. Krásný look, krásný, ale reálně použijeme 2 stíny na oči. A to je celý. Kupujeme si zábavný stíny, který použijeme jednou na léto a jednou na zimu. A stejně skončíme u klasického denního líčení, což je tohle. Pokud prostě máte pocit, že si furt něco musíte kupovat, tak se zkuste zamyslet nad tím, proč ten pocit máte. A jestli prostě to děláte jenom proto, abyste se necítili nějak vynechaný, nebo prostě už jako máte nějakou shopping addiction, jo. Trošku bych se nad tím zamyslela. Já teď jako nechci tady znít hnusně a že jako vám říkám, co máte a nemáte dělat, ne, to jsou vaše peníze. Ale já se jenom ptám, proč mít vlastně úplně 2, 3 stejné paletky, které jsou k tomu ještě drahý, protože jsou samozřejmě ze Sephory. Jsem já udělala z těch paletek, co tady mám, a udělala by jsem třeba, kolik mám stejných hnědých stínů, kolik mám stejných růžových stínů a fakt jako by udělala svoče a spočítala by jsem se vlastně, kolik je těch stínů z té celé sbírky jako stejných. Tak možná by jsem se divila, kolik zbytečných peněz jsem já utratila. Ukážu vám moji sbírku rtěnek, jako tady. Je to šílený možná, ale můj problém. Mám tady vlastně rtinky a lesky, které mi vůbec nevyhovujou, ale prostě se je bojím vyhodit. Tento lesk od Essence, který do toho jsem si přidala vlastně jenom svůj stín a to ten broskovej, protože jinak byl úplně jako ten stín bílej a se zlatýma glitrama, který se mi jako nelíbil, ale ten problém s tím leskem, s tou texturou, a já to prostě nenosím, jo. Je prostě na rtech úplně nepříjemný. Nepříjemný, hutný. Teď prostě jako, potom to jako máte v krku, máte to na jazyku, ten hnusný vlastně mastný povlak. A je to prostě odporný, je to odporný na rtech, je to odporný v hubě. A pak ještě jako, když si to dáte na ty rty a uděláte jako tohle, tak ty vlákínka tam prostě jsou a je to odporný a já nevím, proč to furt doma mám, když to stejně prostě nepoužívám. Můj point je ale to, že takový myšlení jakože, ale co když to někdy budu potřebovat? Co když někdy prostě to budu chtít nosit? Kdybys to chtěla nosit, tak už to nosíš. Já teď ten lesk doma měla asi rok a nepoužila jsem ho ven ani jednou, to nešlo ven ho použít vlastně, jako to nešlo, jo. Takže mě tady vlastně rok sedí bez toho, aby jsem ho já použila, protože mi prostě nevyhovoval a měla jsem furt v hlavě vlastně ten pocit, ještě tohle je vytříděný, všechno je vytříděný, jo, já jsem to měla mnohem víc. Mentalita toho, že vlastně co když to jednou budu potřebovat, co když to jednou budu chtít používat, nikdy to nenastalo. Jakože nikdy nenastalo to, že já bych použila produkt, který mi prostě nevyhovuje a který se mi jako nelíbí. Takže v té sbírce seděl úplně zbytečně a měla jsem ho tam jenom proto, abych já neměla pocit, že mám prázdno v té sbírce. Tohle je vaše znamení, abyste vyhodili to, co prostě nepotřebujete, to, čeho jste se nedotkli tak rok, to, co víte, že vám nesedí, protože vás to stejně prostě hlákat nebude, abyste to použili, když prostě už víte, že vám to nesedí. Prostě vyhoďte to nebo to někomu dejte, pokud to není prošlý. Ale prostě nenechávajte si to v té sbírce
A uvidíte, že vám zbydou produkty, které budete reálně používat, které se vám líbí, který máte rádi a bude vás to víc nutit, jako by se třeba malovat, užít si ten make-up a nebudete se nutit do toho používat něco, co prostě nepoužíváte a stejně jste na to nešáhli. Třeba na tu hnusnou paletku, což máte 5 let doma. Já vím, že takovou doma máte. Vyhoďte to. Můj problém s virálníma produktama na TikToku, a tady to je třeba jeden z nich, tady vidíte, že prostě tohle je ten bronzer a tohle je ten rozjasňovač, který byl virální asi, já nevím, ty vole o Vánocích. A měli tam i tvářenku a já jsem měla všechny 3 styky. Katastrofa. Reálně se z toho dá používat prostě tohleto a tohleto ani nevím, proč mám, prostě taky to nevyhodím. Já nevím proč, já to vůbec nepoužívám, ale prostě to mám tady, protože mi to je líto vyhodit, protože jsem prostě to si to koupila. Tohle to zasychá rychle jak prase, to s tím jako okamžitě musíte pracovat hnedka, jak si to vlastně nanesete, jinak tady prostě budete mít takové šmouhu, anebo samozřejmě jako ty puntíky, jo, jinak to prostě nerozblendíte a už si toho nezbavíte do konce vašeho života. Tohle je jako lepší, tohle je fajn, to se za mě povedlo úplně nejvíc, takže pokud to potřebujete, tak si to kupte. Ale tohle to nepotřebujete, a tu tvářenku už vůbec. Ta tvářenka se nešla blendit, ta tvářenka zasychala rychle jak blázen. To vůbec to, kam jste dali vlastně takhle tu ďubku, tak tam vám zůstala, i když jste to okamžitě blendili. Takže vy jste dělali takhle a stejně vám to nepomohlo. To byl katastrofální produkt. Vůbec to nemá doma co dělat, vůbec to nemá co dělat jako ve vaší sbírce. To byla katastrofa. Co se tam mohlo posrat, tak se tam posralo, ale všichni na TikToku byli jakože dupe for Charlotte Tilbury, prostě dupe, protože lidi se můžou posrat z toho, že něco dupe, místo toho, abyste šli koupit originál. Když chceš na něco dupe, tak si jdi koupit originál. Nebo to potom dopadá takhle reálně. Jo? Nebo vlastně ty dupy vlastně zkusíte 2, 3 a vlastně zjistíte, že jste za to vyhodili tolik peněz, kolik stojí ten originál, takže jste mohli už koupit ten originál. Samozřejmě, že všichni na TikToku byli, tohle to potřebujete, tohle je super, tohle je boží. Bez toho, aby to použili na tu kameru, bez toho, aby to otevřeli a udělali si svoče. Oni byli ještě v actionu a říkali, jak je to super, jak je to boží. Jak takovýmhle lidem můžete věřit? Jak jim můžete věřit, že prostě tohle je super produkt, když ho ani neotevřeli? Reálně ani nevíte, že se ten produkt koupili. Já chápu to nadšení a chápu to nadšení pro nějakou věc. Je to úžasný, je to krásný pocit být nadšený na něco, já to chápu. Ale zamyslet se nad tím, že ty lidi třeba vám kecají. Že ty lidi natáčí ty videa jenom proto, aby natočili video a není to, protože si myslí, že ten produkt je fakt super. Lidi zapomněli kriticky myslet, lidi zapomněli přemýšlet a použít nějaký selský rozum, že jak teď ten člověk může říct, že to je super, když si to vlastně ani nekoupili. Já prostě čekám na ten den, kdy mě něco jako uchvátí tak, že jako tohle to musím mít. Tohle to já musím mít, protože je to něčím zvláštní, je to něco, co já doma ještě nemám, je to něco, co budu používat, něco, na co se budu těšit, když prostě ráno vstanu a budu se malovat, A to na to já čekám a to já chci. A teď, když mám všechno, tak jako já nepotřebuji prostě hledat další produkt, který si koupím, když vlastně jsem nespotřebovala vůbec nic. Že takováhle je nějaká moje mentalita, co se dnešní kosmetiky týče a nebaví mě to. Fakt mě to nebaví. Prostě ty produkty, co se vydávají, tak jsou úplně nudný. Je to něco, co jsme viděli prostě 200 000krát. Prostě nevím, nějaká Bagárová teďka tady vydala nějakou svůj skincare, jakože koho to zajímá prostě, jo. Kdo si koupí od Bagárový ty vole skincare, když může jít do DMK a tam má prostě ověřenou dobrou skincare. Prostě všichni chtějí akorát vyrejžovat prachy, všichni chtějí akorát vyrejžovat lové a já to chápu, ale prostě dneska my už jsme jako over it všichni jakože zákazníci, prostě já si nekoupím nic od nějaký influencerky, já si nekoupím nic od ty vole někoho, kdo prostě jsem od nich v životě neviděla nějakou skincare rutinu, prostě že ne a najednou začal oni, že skincare. Proč jako ty nejsi jako vůbec jako důvěryhodná osoba, abych si já od tebe něco měla koupit? Dneska je prostě nejhorší čas vydat nějakou svoji kosmetiku a vydat nějaký svůj launch, protože jako nikoho to nezajímá. Protože na tom marketu, na tom make-upovém marketu, tak je toho prostě milion a lidi už vlastně nevědí, co si vybrat a za co utrácet peníze. A jsme v době, kdy prostě lidi už nechtějí utrácet peníze prostě. Takže lidi už vědí, co je dobrý, lidi už mají něco oskoušený a nevím, příklad Kočandova,
Pro mě nejseš důvěryhodná osoba, abych si já od tebe něco měla koupit, když já prostě mám doma už sbírku takovýhle kosmetiky a nejsem jediná, kdo má takovouhle sbírku kosmetiky, ale už je to docela častý jev, že prostě máte svůj kosmetický stolíček, kde si uděláte make-up. Proč já mám dávat svoje prachy nějaký kočandový, když ta kosmetika, za kterou tu cenu jí prodává, tak to vůbec neodpovídá. Proč já si mám kupovat něco od Kočandový? Proč já si mám něco kupovat od Veroniky Biaso? Proč bych si měla něco kupovat od nějakých influencerů, od kterých vím, že prostě, že to nedává smysl, že to nedává to prostě smysl, že jako nikdy vlastně natočila, Veronika Biaso jedno video na YouTube, kde se jako maluje a dechlí, to je všechno. Proč já si od ní mám něco kupovat? Já chápu, že třeba ty lidi máte rádi a chcete prostě zkusit ty věci a tohleto, ale jako vy přemýšlejte nad tím, že jako v dnešní době, jestli jako to potřebujete, jestli potřebujete další niacinamide od Alaji, nebo prostě koupíte si ověřený od The Ordinary, který je na Notinu za, já nevím, 200. Jako proč bych to měla dělat? A proč bych měla prostě někomu věřit, že jejich skincare je prostě nejlepší, že jejich produkty jsou prostě ty nejlepší. Já ti nevěřím ani hovno. Já ti nevěřím ani nos mezi očima prostě. A všichni jsou akorát vychcaný a všichni vám chtějí akorát všechno jenom něco prodat a je jim úplně jedno, že ten produkt stojí za hovno. A nebo, že ten produkt vám takhle ukážou na kameru, ale v životě si ho nedají na držku. Nevěřím vám, nevěřím. Samozřejmě ten postoj, který mám já teď, to neznamená, že ho musíte mít taky a že jako musíte se mnou souhlasit, to jako určitě ne. Ale já prostě si v životě nic od žádných influencerů nekoupím, prostě je mi jedno, že jsi zpěvačka, je mi jedno, že jsi Bagárová, je mi jedno, že jsi Aláča, ty vole, je mi úplně uprdele, že kdo seš, ale prostě nevěřím tobě a nevěřím tvým produktům. Jediný od koho bych si něco koupila, tak je Get the Look, a protože ty věřím, protože ona měla kanál asi 10 let, ty vole, kde se zabývala kosmetikou a fakt šlo vidět, že je ty kosmetiky zapálená, jí věřím. Proč já bych si měla kupovat nějakou skincare od Alaji, který je 19 let a ještě nemá vůbec žádný problém s nějakou pletí, proč se mám od ní něco kupovat? Takže tak, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste mě pochopili, takže já prostě ode mě už jako neuvidíte asi nějaký make-up haul, neuvidíte ode mě něco takového, možná nějaký make-upový looky třeba na léto nebo něco takového, ale to je tak všechno, co ode mě jako z make-upu uvidíte, protože já nemám v plánu už si něco kupovat, protože já už všechno mám. A to, že si koupím nějaký korektor, který teďka vypotřebuji, pak si koupím nový, to jako nepotřebujete asi vidět, že jo, takže to je takový nezajímavý a tak, takže díky, čau.